To je to fakt, že to úžasné jednání a myslím si, že to, že jsme čekali, je na poslední chvíli. Jak na to reagovala paní Müllerová? Byla překvapená, potěšená z té zprávy? Paní Müllerová samozřejmě nejdříve byla opatrná, protože samozřejmě tak úžasné pustí o spolupráci s Pepinou Novo. My jsme jí vysvětlili naši myšlenku spojení bezejména s dětmi a spojení s nadací paní Müllerové, nebo pana Pepina Müllera. A nakonec jsme nalezli vchodu s tým, která spolupráce, která se dnešním dnem plně rozhodnout. Zeptám se, byli...